Čau. Tak pojďme se podívat na, na bankomatový triky. Toto to už je taky strašný pravěk. Jsme kluci z Prahy a určitě víte, že Praha je 100 věžatá, ale Praha je taky bohužel 100 bankomatová. No, i víc, tyhle no. Bankomaty najdete na každém rohu a právě o bankomatech se dneska budeme bavit. Společnost Euronet, která tyhle bankomaty provozuje, je chytře rozmístila do všech turistických destinací po celém světě, Prahu nevýjímaje. Když jsem říkal, že najdete na každém rohu, tak jsem nepřeháněl. Tohle je mapička, kde všude jsou v centru Prahy. A cílej hlavně na turisty. Cílej na ně tím, že jsou v těch turistických destinacích, ale taky tím, jak se ten bankomat chová k turistovi, respektive k jeho kartě, protože on... Naprosto teda upřímně, daleko radši si vyberu prachy v cizí zemi z bankomatu, než abych šel do směnárny, protože to je přesně to, co já jsem vždycky zažíval s nějakýma skupinýma šmejdema, že jsou schopní vás prostě v***at o prachy instantně, jo. Jako teda minimálně prostě moje zkušenost, že když jsem já jezdil do zahraničí, tak ještě byla meta, že se předem měnili prachy, aby se potom měli prostě nějaký prachy na místě. Potom se začalo dělat to, že se chodil do směnáren a potom se začalo dělat to, že jste prostě přejeli hranice a třeba na letišti jste si normálně vyčinžovali prostě prachy a měli jste je normálně sebou a nebyl problém. S jednou jediným, jako jedinou výjimkou, a to je problém, že vám zabítli kartu. Jo, že jako v tom se třeba myslím, že je tohleto daleko zajímavější. Zajímavější, prostě jakoby nějaký, ale to už prostě asi to úplně nesouvisí s tímhletím celým jako tématem, no, to je jedno. Pozná, když do něj vložíte zahraniční kartu. Vysvětlím na názorné ukázce. Když do bankomatu vložím svoji českou kartu, neděje se nic divného. Bankomat mi nabídne k výběru částky 200, 400, 600, 800, normálně, co jste zvyklí, a pokud vaše banka neúčtuje za výběr z cizích bankomatů, můžete si normálně vybrat. No jo, a co když tam vložím svoji zahraniční kartu? Ha, co se to děje, kámo? Co to je za částky, ty vole? Ten bankomat poznal, že moje karta není v českých korunách, ale mám na ní britský libry. A najednou mi ten bankomat místo 200, 400 tisíc korun nabízí 10 tisíc, 12 tisíc, 14 tisíc, 16, 18, 20 tisíc korun. Proč pak to ten bankomat asi dělá? Já nevím. Tohle je zajímavý, to jsem teda člověče nikdy nezažil v zahraničí třeba. Zažil to někdy někdo s nějakou platební kartou tohle? To je fakt divný. Jakože dokonce se teda nevybavuju, že by mi někdy automat doslova nacpal jakoby nějakou částku. Ale vždycky to dopadlo tím způsobem, že já jsem se normálně naklikal, kolik chci, a to bylo všechno, jo. Jednoduchý skam na turisty. No to jako samozřejmě, že čím víc vybereš, tak tím líp, tím lepší to je pro ty banky, že jo. To je naprosto jasný. Interesting. Toto se děje všude v EU, v Rumunsku po nás chtěli vybrat 10 lei a i víc. Takže je to běžná praxe tohleto. Ok. Já to fakt netuším. Proč to ten bankomat dělá? To se dozvíte v dalším kroku. Představte si, že jste turista a řeknete si, chci vybrat 10 000 korun. A ten bankomat se vás zeptá, jestli chcete zamítnout konverzi, anebo potvrdit konverzi. Co to sakra znamená? Když vybíráte z bankomatu, tak asi nechcete kliknout na zamítnout konverzi a logicky vás to táhne k tomu, abyste klikli na tlačítko potvrdit konverzi. Kdybyste ale tuhle chybu udělali, tak v případě výběru 10 000 korun vás tahle chyba, tohle kliknutí, bude stát 1395 korun. Nedělám si srandu. Tady mi teď říká ten bankomat, že pokud potvrdím konverzi, tak okay. Z mýho librového účtu strhne 387,39 libry. Což vychází na 11 395 korun. Ale já nechci vybrat 11 395, já chci vybrat 10 000. A mimochodem ten bankomat by mě dal skutečně jenom 10 000, ale z účtu by mi strhnul o těch 1395 korun víc. Což je tady částečně napsaný. Včetně 12,86% marže a ještě k té marži ten bankomat poplatek. 99 korun poplatek. No a vy si teď možná říkáte, nebo už píšete, no jo, turisti, to se mě stát nikdy nemůže. Vy jste taky někdy turisti a blíží se léto a vy možná vyrazíte do zahraničí a přesně tenhle ten trik na vás tenhle bankomat může zkusit. A nejen tenhle ten bankomat. Tak to je hustý, takže teda tím pádem to, co já jsem říkal na začátku, že směnárny jsou prostě normálně plný šmejdů, tak je to vlastně úplně to samé s těma bankomatama. Že tohle to se tak nějak prostě představuju u prostě člověka, kterýmu já dám ty vole eura, chci je za něco směnit, že prostě si na to napálí nějaký takovýhle kurz a že to tak zhruba jako vychází, jo.
že to bude zhruba takových těch 10%. A teda ty krávo, to je strašně moc prostě. Jakože skoro 15 na 10 tisíc poplatek, jako ty krávo, to je strašně moc prostě. Jakože to je fakt hnus. Na počítáš to předem a máš to? No, tam jde spíš o to, že takhle by to jako být nemělo prostě, jo. Jakože a vážně na to bacha, funguje to u bankomatu tvojí banky zahraničí? Není to jenom o tom, že jsi u nedomácího bankomatu? Dobře, a teďko teda, jak se tomu jako vyhneš? Jako tím, že si prostě rozměníš ty prachy doma u nějaký směnárny? To je taky dost zvláštní, že jo? V bance třeba. Okej, no. Ten trik, co jsme vám teď popsali, se jmenuje... Jo, takhle, že budeš platit jenom kartu v zahraničí, to mi třeba vůbec napadlo. Protože ono, platba v zahraničí u obchodníka, tak je to samý jako platba v Čechách u obchodníka, že jo? Protože ten poplatek, který je za transfer tou kartou, tak se převádí na obchodníka, že jo? A ne na tebe. Takže ty když zaplatíš 100 euro někde prostě v Paříži, tak ty 3% marže, nebo kolik to je, nebo 1,8% pro banku, tak ti zaplatí obchodník pro vydavatele té karty. Ha, ty, kámo, to je zajímavý téma, tohleto. DCC, Dynamic Currency Conversion. A to, že to na turisty zkouší Euronet, které je v každé turistické destinaci, to chápu. Ale to, že to na svoje vlastní klienty zkouší třeba Česká spořitelna, jejíž já jsem velice spokojeným klientem, mě při nedávné cestě v Chorvatsku velice zarazilo. Vysvětlím. Já osobně mám výběry z bankomatů zdarma díky své bance. A to nejen v České republice, ale i v zahraničí, pokud je to společnost Erste, do které Česká spořitelna patří. Proto jsem v Chorvatsku v Rijece vrazil svoji kartu do bankomatu Erste a ten bankomat na mě zkusil přesně ten trik, který jsme vám teď popsali. Zeptal se mě, jak chceš těch 200 kuna převést? Chceš, abych to převedl já jako bankomat, nebo tvoje domácí banka? Nejste náhodou jedno a to samý? Chorvatsko, to člověk nemůže brát vážně, už jenom kvůli tý měně prostě, ty vole. Už samo o sobě ten dotaz přece nedává smysl. On ty moje peníze musí převést na ty kuny, kterými vylezou z toho bankomatu. Ano. Nicméně ve chvíli, kdybych kliknul, že to chci s konverzí, tak by mě tohle kliknutí stálo 8,2% navíc toho, než jsem vybíral. Aha. Mrzí mě, že ten příklad dávám zrovna na Český spořitelně, ale ona sama na svých webových stránkách varuje před využíváním tohohle z toho triku DCC. Když turisti jezdili do Ria na olympiádu, tak Česká spořitelna říkala, dejte si pozor, může vás tam potkat DCC a to rozhodně chcete odmítnout. A sama to zkouší na svoje klienty, když jedou do zahraničí. To je přece úplně padlý na hlavu. Mimochodem to, že vám ten bankomat říká... No to je úplně normální biznis, jakoby dělají to všichni, to budu dělat taky, dokud mi to bude procházet, že jo. Jakože to je prostě celkem jako standardní věc na finančním trhu, že prostě budu milkovat lidi, dokud to půjde. Jo, a pak prostě najednou, jakmile se změní legislativa, tak OK, tak už to tady dělat nebudeme prostě, jo. To je úplně standardní věc, no. To, o kolik vás v podstatě obere v procentech, je díky Evropské unii, která od dubna 2012 nařídila, je horko, teďka mi krásně. A to, že vás varuju před tím, abyste nepoužívali to DCC a nepřijali tu konverzi, tak to není jenom z mý hlavy. Mimo jiné to dělá i Česká spořitelna a mimo jiné i ministerstvo financí varuje před touhle službou. OK. Bacha, tenhle ten trik s konverzí bez konverze DCC vás nemusí potkat jenom u bankomatu, ale i v nějaký provozovně, když budete platit za dobrý kalamáry v Chorvatsku a objeví se tam, chcete platit v kunách nebo v českých korunách a bude tam svítit ta česká vlaječka na tom terminálu, tak vždycky chcete platit v místní měně. V Chorvatsku v kunách, v Rakousku v eurech, v Americe v dolarech, v Čechách českýma korunama. Tím si zajistíte, že budete nejblíž tomu ideálnímu kurzu za vaši měnu. Jaký to teda vlastně má teď jako efekt to, ten Dynamic Currency Convertor? Takže ono to je kvůli tomu, že ona se může stát situace, že to bude výhodnější než normální kurz? To musí mít nějakou logiku, ne? Jakože na začátku to tak určitě bylo, ne? Že ty prostě máš jakoby nějakou možnost, že to dynamicky převede tu, jakoby tu měnu do té naší měny, a když je tam ten poplatek, ty vole, tak to je úplná blbost snad, ne? Kvůli tomu. Že ono by to dávalo smysl v momentě, kdyby tam nebyl ten transakční poplatek těch 13%, nebo kolik to je, úplná s***a tohle. Jsou případy, kde je výhodnější, věřte tomu nebo ne, si najít dobrou směnárnu v centru Prahy a tu zahraniční měnu si tady koupit dopředu. Ta nevýhoda toho samozřejmě je, že sebou potom taháte cash, což my třeba s Honzíkem nemáme úplně rádi.
Obecně moc nechápu, proč DCC, Dynamic Currency Conversion, vlastně existuje. Varují před tím sami banky, varuje před tím naše ministerstvo, Evropská unie proti tomu dělá zákony, nebo aby to bylo transparentnější, a já jsem nedokázal přijít na příklad situaci, kde by se vyplatilo si zvolit DCC, ať už na bankomatu nebo terminálu, když platíte kartou. Pokud takový příklad máte nebo znáte a jste finančně gramotnější než já, tak prosím pěkně do komentářů, aby jsme to pochopili s Honzíkem oba. My jsme totiž takový trdla. Tyjo, tady trdlo, to je hustý. Ještě trošku zpátky na začátek, okay. Bankomatům Euronet se určitě s klukama z Prahy. Czech Cloud řeší podvody v bankovní sféře, chat, Cloud je v tílku. Neuvěřitelný, co se stalo, ty vole. Chápu. Jako, můžete jak pofarmit lidi tím, že se tam takhle náhledovku prostě a pojdeme takhle dneska celý stream, jakože to taky možná by mohla být cesta, ty vole, ale nemám na to úplně svaly, chápete, jo? Možná si koupím jistě v tílek. Koupím si barevný tílka, vždycky podle dne. Vyprášíme, protože ty tady rostou jak houby po dešti a je to něco neuvěřitelného, co v Praze dělají. Takže jestli vás zajímá i tohle téma, můžete dát odběr našemu kanálu, my budeme rádi a vidíme. Teoreticky můžeš být account, co nepodporuje platby v cizí měně? Nějaký studentský accounty, jo? Třeba. Vidíme se tady příští týden nebo někdy v průběhu týdne u dalšího videa. A anglický slovíčko na závěr je ATM, což je bankomat, a zkrátka ATM znamená Automatic Teller Machine. Automatický pokladník mašina. Přesně tak, ty jo. Tak koukně se i na Twitter, mají k tomu nějaký vlákno. Já jsem něco viděl, no. Já jsem něco na tom Twitteru viděl, že se tam docela hodně řeší tohle. Tak se pojďme podívat. Kluci z Prahy, halo. Já jsem taky teda z Prahy, ale ne, já zase tak, ty vole. Já jsem na ten jeho account, můžeme to někdo linknout? Máš to v popisku? Já on to má přímo Rubeš. Janek Rubeš. Takže. Ty krása, to je ta konverzace jak blázen k tomuto tomu tématu, jo? OK. Pozor na DCC trik u bankomatu, varuje Česká spořitelná, sama to zkušená svoje klienty, jo? A tak. Dobrý den, DCC nabízeme i v našich bankomatech při použití zahraničních platební karty. Klient má vždycky možnost vybrat z poplatků a nebo s použitím DCC případně výběr zrušit. Správa bankomatu je nákladná a chceme, aby primárně sloužil našim klientům. To jsou takový odpadky tohleto. Hele, jakoby, fakt sorry, ale jako člověk, který dekádu pracoval v telekomunikacích, tak tohleto je úplně klasický korporátní žvást, jenom kvůli tomu, abyste se dokázali vyhnout odpovědnosti. Jo. Řekněte vám úplně stejný příklad z komunikační sféry, tak jsou propojovací poplatky. Víte, proč tak dlouho nebyly v Čechách neomezený tarify? Pamatuje se tady ještě někdo, když neomezený tarif stál 4 000 měsíčně? Ono to, kámo, není zas tak dávno, jo? To bude třeba, nevím, 10 let maximálně, jo? Tak to bylo kvůli tomu, že vy, když jste volali třeba, nevím, z O2čka, nebo tenkrát teda ještě jakoby z Eurotelu, třeba do Pegasu, tak jste měli propojovací poplatek. Takže ten jeden spoj vás stál, jako operátora, stál třeba 1,50 Kč, nebo něco takového. A kvůli tomu to všechno stálo takový strašně debilní prachy prostě, jo. A potom, co konečně teda někoho napadlo, ty propojovací poplatky zrušit, tak se to celý jako výrazně zlevnilo a srovnalo a celá ta platforma telekomunikací jako se výrazně nic unifikovala prostě, jo. A tohle to je úplně to samý. Tady de facto se akorát prostě banky kopou do prdele kvůli tomu, že mají nějaký náklady za správy bankomatů a přitom sami nechápou, že bankomat prostě má být služba klientům na základě toho, že banka používá prachy svých zákazníků na investice. A na základě peněz těch investic, tak potom platí správu těch bankomatů. Takže jakoby sorry, a tohle to je fakt strašný odpad, jo. To je prostě, já přemýšlím, jak bych to jako řekl jinak, jo, jako toto je úplně standardní záležitost ve finančnictvích, jo. To se podle mě dneska učí i malí děti ve školách, jo. Že čím máte víc peněz, tak tím máte víc peněz. Prostě máte nějaký prachy na účtě, tak vezmete to, co máte jako přebytek, investujete ho. A pokud jste špatný investor, tak máte 10% za rok z peněz té investice prostě, jo. To je úplně basic záležitost. Takže toto je ta úplná blbost, jo. Pokud prostě nabízíte nějakou službu, kterou nemůžete doporučit, tak ji nenabízejte. Jednoduchý, jo. Tak jak je na tom ten zbytek, ty vole? Schválně. ČSOB. Služba DCC je určená pouze pro majitele zahraničních platebních karet, kterými se při výběru hotovosti nabídne na obrazovce bankomatu přepočet vybraný částky do domácí měny. No super, tak to je, kámo, to je teda zase odpověď tohleto, jako jo. OK, super. Equabank.
Nedoporučujeme vám DCC v bankomatu přijmout, protože by konverze měny proběhla obzvláště nepříznivým kurzem. Tak proč to nabízíte? What the fuck is this, prostě, jo? To jsou, kámo, fakt normálně věci, které jsou úplně fucking nelogický, jo? Je to ještě někdo, jo? Není. Ježíš, to je odpad, tohle. To je odpad. Dej zobrazit odpovědi. To se dělá jak, prosím tě, jakože přímo k tomu tomu vláknu. OK. V některých případech může být vyhožití DCC výhodnější než poplatek a stejně tak turisti ze vzdálenějších zemí, jako je Japonsko, Indie nebo Čína. U ní se částka přepočítává přes vícero měn. Můžou ocenit fakt, že uvidí přesnou částku, která jim bude stržená. Proč se přepočítává částka přes vícero měn? Když platím japonskou kartou, na který mám jeny, tak chci prostě převod z jenů do českých korun. What the fuck is this? To je zasáčku tohleto. Přesně tak, Kopraky, no přesně tak. Ty to nedává smysl, ne? Je tady někdo, kdo s tom tam se trochu jako víc pohybuje než já, protože to nedává smysl teda podle mě. Tak to vezmu asi z jednu na eura a potom na koruny. A tak dejte dbita snad. Jo takhle, že ta banka nemá směnový kurz na tu měnu. To mě vůbec nenapadlo. Takže ty by si de facto se dostal do situace, že kdyby si chtěl platit v jenech do českých korun, tak by si měl přepočet z jenů třeba na eura a potom z eur na český. Takže máš dva přepočty, plus poplatek, plus konverzi. A stálo by to třeba třikrát tolik. OK. Takže ono to člověče má nějaký smysl teda. Ale hodně vzdálený, no. Ježišmarja. Třeba nemají směnu mezi sebou, v krypto je to třeba úplně normální, ale krypto je kam úplně jiný svět, že jo. Teď se tady spíš bavíme jako o těch reálných minách. Ale jo, tak tohle je člověče teda hodně zajímavý téma. Cool. Děkuji. Tak jsme se zase opět ujistili, že klasické banky jsou strašný odpad a můžeme pokračovat dál, ty jo. Cool. Krásný, ty vole. Dobrý bycák, Claude, děkuji. Tak běžte frajerům dát lajíčky.